Tak, hezký den, dámy a pánové, jsem tu zas s novým ranním komentářem. Po včerejšku situace na trzích lehce znervóznila, jak sam vidíte, z těch akciových indexů. V Americe ztráty okolo 1,5-2%, v Evropě ztráty o něco vyšší, okolo 3 a více procent, Itálie 4,7 dokonce. Takže řekněme, že na ty trhy se trošku vrátila nervozita, ale není to stále zase nic úplně strašného. Když se podíváme na ten vývoj na S&Pčku, tak pořád se držíme relativně vysoko oproti tomu, kde jsme byli v těch minulých pár týdnech. Samozřejmě jsme umazali polovinu zhruba toho výprodeje celkového, ten další růst není zaručen, ale ten sentiment zatím zůstává jako opatrně optimistický stále. Uvidíme, bude zajímavé sledovat, zdali přijde nějaká druhá korekce, podobná třeba tady této, už přece jenom ten pattern tady vypadá docela stejně a možná by to chtělo nějaký test znova toho, zda budeme schopni vytvořit vyšší low, tak třeba něco takového začíná, ale uvidíme to jenom tak jako čistě spekulativně z mé strany. Faktem je, že včera asi tomu úplně nepomohly data, která přicházely ze Spojených států. Přece jenom byly tam, ne že by ty data byly úplně nějak klíčové, ale byla tam série výsledků, ať už to byly maloobchodní tržby, New Yorkský Empire State Manufacturing Index nebo průmyslová produkce, všechny ty čísla byla v podstatě tragická. Ono se to čekalo, některé byly ještě horší, teda než se čekalo, ale jak už jsem říkal několikrát, klíčové bude hlavně to, jak rychle a kdy se začne americká ekonomika otevírat, od toho se bude vyvíjet všechno ostatní. Pro zajímavost, maloobchodní tržby v Americe 8,7% do minusu. Empire State Manufacturing Index seniorský minus 78 bodů, čekalo se minus 35, průmyslová produkce minus 5,4%, čekalo se 4,1 do minusu, takže samozřejmě žádná sláva, žádná paráda to zatím není, ale jak se říkám, mnohem důležitější prostě bude to, jaký bude ten vývoj koronaviru a případné otevírání americké a světové ekonomiky. Protože pokud to bude relativně rychlé, tak po tragických číslech z března a dubna mohou přijít se poměrně dobrá čísla v těch nadcházejících měsících, ale to všechno bude záviset na tom, jak to bude rychle otevírat a jestli se třeba nevrátí ta druhá vlna virusu po té, co se ukáže, že to otevírání je příliš rychlé. To je zatím klíčová otázka. Takže tohle asi trošku přispělo k té korekci, plus samozřejmě to, že ty indexy mají za sebou docela pěkné rally z těch minulých dnů. Jinak pokud jde o další fundamenty a zprávy zajímavé, které včera nastaly, tak samozřejmě částečně přispělo k těm výprodejům i zase korporáti Amerika, hlavně banky. Včera reportovali Goldmani, Bank of America, Citigroup, v podstatě zase špatné zprávy z toho finančního sektoru, ale Goldmani, tak jejich investiční portfolio docela utrpělo, což je logické v situaci, kdy máte 30% výpach na indexech během března a na bondech taky. Plus Citigroup a Bank of America, tam ty zprávy byly podobně negativní, jako předevčírem zveřejnili Goldmani a Wells Fargo, prostě banky zvyšují rezervy pro krytí ztrát, takže taky nic úplně asi překvapivého, ale ty trhy to viděli prostě a byly, řekněme, že to nebyly úplně dobré zprávy. Co tam máme dál? Ropa včera začala znovu ztrácet po té, co EIA uvedla, že historické snížení produkce nebude stačit, že prostě ta poptávka světová klesá více, než klesá produkce, ale to je něco, co už samozřejmě víme, o čem jsme se tady bavili už v minulosti několikrát. Plus zajímavá věc, včera byly zveřejněny americké zásoby ropy a ty se dost dramaticky zvýšily, to bylo nějakých 19 milionů barelů, jestli se nepletu. Ano, 19,2 milionů barelů. Když se podíváme na ten jejich vývoj, řekněme, těch posledních 5 let, tak opravdu porostou i nadále tímhle tempem. Tak za 2 týdny jsme na tom historickém maximu, které bylo, myslím, tady v roce 2017, jestli se nepletu, ano. A další 2 týdny a jsme, 2, 3 týdny a jsme v podstatě na maximální kapacitě ve Spojených státech, takže pak by to mohlo být docela zajímavé, pokud opravdu se ukáže, že se rychle nevrátí ta poptávka.
poptávka po ropě na nějaké normální původní úrovně, což asi nebude úplně tak rychlé. Takže na ropě se opravdu v tom květnu, v polovině května, koncem května, hlavně na VTIčku, může udělat docela zajímavé věci. Jinak americké ministerstvo, s tím ještě souvisí, americké ministerstvo pro energetiku údajně chystá plán na kompenzaci těžařů ropy za to, že nevytěží 365 milionů barelů a tyto barely, které v podstatě zůstanou v zemi, pak bude počítat jako dodatečné státní rezervy. Takže v podstatě americké ministerstvo si koupí od těžařů nevytěženou ropu, čímž by chtělo asi trošičku zmírnit tu produkci, zbrzdit ten případný i růst těch vlastních rezerv. Uvidíme, jaký ten plán. Zatím to není oficiální, uvidíme, jestli to bude, jestli to oznámí. Každopádně je to docela zajímavý plán. Co to máme dál? Německo začne s postupným otevíráním ekonomiky. Už v pondělí otevřít budou moci obchody s plochou do 800 čtverečních metrů. Školy se otevřou 4. května. Větší veřejné akce zůstávají zakázané minimálně do konce srpna, takže v Německu jako další z těch ekonomik evropských, které postupně rozvolňují ta přísná opatření. Fed včera zveřejnil béžovou knihu, v té v podstatě uvedl, že se ekonomika v březnu dostala do značných problémů a hrozí hluboká recese, což samozřejmě asi taky není úplně nic, co bychom nevěděli. No a Trump se dnes chystá oznámit svůj plán na postupné otevírání ekonomiky, takže tohle bude asi jedna z těch nejzajímavějších událostí během dnešní seance. Nevím přesně, jak ta tisková konference bude, jestli to bude večer po uzavření trhu, ale určitě něco, co bude stát za pozornost. Takže to jsou ty makro věci, které dle mého soudu stály včera za pozornost. Pak tady máme jednu korporátní věc, takovou zajímavost. Apple, asi jste včera zaznamenali, včera zveřejnil novou řadu telefonu, iPhone SE, což má být low cost telefon za nějakých $399, což je teda samozřejmě asi bude low cost, ale je to low cost porovnání s těmi ostatními iPhony a je to zajímavý krok Apple v té jeho, řekněme, nové strategii, kdy on už se nezaměřuje pouze, nebo nechce se zaměřovat pouze na prodej elektroniky, ale hlavně na poskytování služeb a k tomu, aby poskytoval služby, aby ten celý ekosystém vynášel více peněz, tak k tomu potřebuje více uživatelů a více uživatelů, více vlastníků těch svých produktů a toho samozřejmě dosáhne tím, že ty produkty alespoň některé zlevní. Je to zajímavá strategie. Já jsem strašně zajímavý, jak to Apple vyjde, protože samozřejmě v momentě, kdy máte luxusní značku a Apple určitě je luxusní značka telefonu do jisté míry, tak úplně nechcete, aby tu luxusní značku měl každý, aby byla úplně levná. Asi kdyby Ferrari začalo vyrábět auta do 500 000, tak by ta značka trošku utrpěla, kdybyste každé druhé auto viděli tady na dálnici Ferrari. Samozřejmě tohle je extrém v případě Ferrari a Apple nemusí, ale ten určitý efekt u Apple v tomto ohledu může být taky, ale ten efekt může být skutečně kompenzován tím prodejem služeb, protože když se podíváme na ty segmenty, tak zatímco tržby, nevím, jestli tady roční tržby z toho prodeje produktů v podstatě stagnovaly v roce 2018-2019, 2019 a nečeká se tam nějaký dramatický nárůst, tak tržby z prodeje služeb opravdu jsou tím, nebo začínají být, a asi budou hlavním tahonem růstu toho top line čísla, znamená těch celkových tržeb. A máme nějakých 24, 32, 39, 46, no tak jsem na to zvědavý, jakým způsobem tohle Apple vyjde, jestli mu to vyjde. Je to určitě zajímavá změna toho momentu, momenta, toho té dynamiky vlastně růstu firmy a toho, co jí má do budoucna táhnout. Takže Apple už má i low cost telefon.
Tak, pojďme se podívat na trhy, na to, co nám vyváděly měny, komodity během včerejší seance. Eurodolar po včerejšku v podstatě zlikvidoval část těch svých zisků, které nabral v těch předchozích dnech. Vracíme se zpátky pod 1,09. Ne, že by se tam událo něco úplně, úplně zásadního. Včera se dolaru relativně dařilo i na těch ostatních měnách. Vzhledem tomu, že se akcie znovu dostaly pod částečný tlak, takže i vůči libře včera americká měna silnější. Japonec naopak zpevňoval na pádu s americkým dolarem, tam to rovněž souviselo s tím risk off efektem. Znovu dodávám, že nám to všechno prostě koreluje teď v těch posledních týdnech a ještě nějakou dobu korelovat asi bude. Stejné platí i pro Kanaďan, kde rostl dolar americký, a i pro Australan a Novozelanďan, kde rovněž ten risk off přispěl k tomu, že investoři šli pryč z těch rizikovějších měn Australan, Kanaďan a Novozelanďan. Zlato relativně stabilní během včerejška, tam žádné velké změny, 1715 dolarů aktuálně, stříbro na tom bylo plus, minus, podobně, ale se nám vyklesalo, ale nic úplně dramatického. No a ropa, to už jsem tady nakousnul, ta se začíná znovu propadat. Brent na nějakých 28 a WTIčko už pod 20 dolary, tady testujeme ta minima, která jsme dosáhli vlastně na přelomu března a dubna. Jedna důležitá věc, prosím vás, všichni, kteří máte pozici na WTIčku, teď zpozorněte. V noci z dneška na zítřek proběhne na VTIčku rollover, budeme rolovat na další kontrakt a bude to velký rollover, protože když se podíváme na strukturu těch futures kontraktů na Brentu, teda na VTIčku, a pojďme se na to podívat, to máme pěkně před sebou, tak momentálně ten květnový kontrakt, který máme v platformě, se teda prodává za 19,70, ale my budeme rolovat na červnový a ten je za 26, takže prosím vás, 7-dolarový rollover. Buďte na to připraveni, hlavně ti z vás, kteří nevíte, co to je nebo jak to funguje. Prostě pokud jste long, dostanete sice zisk, ale budete mít negativní swap ve výši těch 7 dolarů. No. Takže abyste se nedívali, prosím vás, to bude jeden z největších rollover na ropě, který za posledních x let nastal, takže aby vás to nezaskočilo s tím, že na Brentu budeme rolovat příští týden. No. Takže informace jenom, samozřejmě pokud jste short, bude to přesně naopak, budete mít sice ztrátu, ale budete mít ztrátu kompenzovanou tím pozitivním swapem. Takže jenom něco, co jsem chtěl zmínit, protože zítra tam uvidíme docela pěkný gap. Budeme až někam sem, myslím, 27 to bylo. 26. No, to je aktuální situace, samozřejmě, že ta cena toho černového kontraktu se ještě může měnit v průběhu těch nadcházejících hodin. No, ale bude tam docela pěkný gap pravděpodobně zítra. Tak, tohle jsem chtěl zdůraznit. Jinak z těch dalších věcí jsme si v podstatě vše řekli. DAX nám taky vyklesal samozřejmě včera. Volatilita u nás v platformě 36 bodů aktuálně, takže stále na poměrně vysokých úrovních. Jinak ještě jedna věc, co jsem tady neukazoval samozřejmě, a to jsou ty statistiky koronaviru. Já jsem chtěl zmínit jednu důležitou věc. Včera jsme se o tom bavili s klukama na tom povídání o trzích, které mimochodem už máme zpracované a v průběhu dnešního dopoledne bude u nás na stránkách a budu na YouTube, takže pokud máte zájem, neviděli jste to včera, tak určitě doporučuji, bylo to docela sranda zase. A spousta zajímavých informací. Co jsem chtěl, ale Tomáš Vranka měl dobrou poznámku k těm americkým číslům a Amerika momentálně zdá se, že tam máme nějaký pík je za náma, prostě ta čísla už se tak nějak stagnují, ty počty nových nakažených se pohybují kolem 30 tisíc, dál nerostou, počty mrtvých, tam stále jsme svědky nějakého růstu, ale jak jsem říkal mockrát v minulosti, je to zpožděný indikátor, i tady pravděpodobně budeme svědky s nějakým zpožděním z toho, že se ta situace začne stabilizovat. Snad. Ale pozor na jednu věc, ten
to vyrovnávání křivky opravdu nastává především díky stabilizaci v New Yorku, kde máme 214 tisíc nakažených, ale máme i další státy, kde teprve ta vlna, ta křivka začíná nabíhat, takže ono se klidně může stát, že zatímco ten New York se stabilizuje, tak ty další státy v čele hlavně z Kalifornie, která je nejlidnatějším státem, tak můžou to momentum začít přebírat a klidně by potom mohlo dojít k tomu, že znovu ta čísla začnou růst v těch dalších státech a na té celkové bázi ve Spojených státech. Takže on ten pík ještě úplně nemusí být tady. Uvidíme v těch nadcházejících týdnech, jestli je nebo není, ale je to věc, na kterou si myslím určitě se vyplatí dávat si pozor. A úplně ještě netřeba jásat nad tím, že ta americká čísla se stabilizují. Jo, tak, a obzvlášť potom, pokud začne ta ekonomika otevírat zase samozřejmě, že to jenom tak poznámka k těm datům. Zatím ta data vypadají dobře a jsou určitě k jedním z důvodů toho růstu na amerických indexech. Tak toliko a tedy ke koronaviru, na celkově už jsme na 2 milionech, 2 miliony 80 tisíc nakažených, 134 tisíc obětí celosvětově. Tak, mám všechno, řekl jsem všechno, co jsem chtěl, asi ano. Tak se k tomu ještě vrátím potom, takže pojďme se teď podívat na vaše dotazy k tomu včerejšku, je to vše. Na vaše dotazy, které jsou pod mým včerejším videem. Jak hodnotím kvalitu managementu, ptá se Josef, jestli sleduji na tento účel i ISS rating. Tak ISS nevím, co je, vím, že to je ta stanice ve vesmíru, která létá kolem nás, ale jinak nevím, co je ISS rating. Josef, já to mám úplně jednoduché. Já prostě, když mám zájem koupit v nějakých větších objemech nějakou firmu, tak prostě jdu na net a googluju, co tu firmu řídí za lidi. Ideálně, pokud je to nějaká větší firma, kdy určitě mám videa jejího CEO, kde někde mluví, někde přednáší, tak jako si to poslechnu, zajímá mě, co to je za člověka, prostě poslechnu si jeho názory, vidím, jak vypadá a dám se sám sebe, jestli se mi ten člověk líbí, jestli bych pod ním třeba chtěl pracovat. A pokud nemám dobrý pocit, tak mám dobrý pocit i z té firmy. Je to jednoduché a možná trošku neodborné, ale prostě tohle je něco, co mě funguje. A já na tom nedám dopustit. Prostě pro mě kvalita toho managementu je extrémně důležitá záležitost a jaký pocit mám z těch lidí, z jejich názorů, to, co, jaké mají hodnoty, jaké mají prostě nějaký... jako integritu, jestli tam vidím, prostě je to můj dojem, jo, není to nic, co by prostě šlo nějak změřit asi, ale já na to strašně dám a jako dost se tím zabývám. A Charlie Munger říká, že vy jste měli nakupovat pouze tak dobrou firmu, které neublíží ani to, pokud ji bude řídit totální idiot, jo. Já tohle úplně nedělám, já prostě potřebuji, aby ten člověk tam byl dobrý, jo. Samozřejmě pokud je ta firma levná, velmi levná, tak úplně jsem trošku ochoten slevit z těch nároků, ale jak říkám, tohle je pro mě fakt důležitá věc. Tady dotaz od Janka na Anheuser-Busch a Heineken. No, já se bohužel úplně nevyznám. Jak se to píše? Anheuser-Busch, úplně nevyznám, úplně nesleduju, takže moc nepomůžu, můžem mrknout na ta čísla, ale úplně to není segment, ve kterém bych se pohyboval. Evropa, klasická evropská firma, prostě spousta dluhu, jak vidím, 103 miliard euro zadlužení, cash nějakých 7 miliard, takže řekněme, že jsme nějakých 90 něco miliardách dluhů při tržbách, při čistém zisku nějakých 8,5 miliard, takže ten dluh je už jako docela velký, ale oni si to zjevně můžou dovolit, protože ty příjmy jsou hodně stabilní a zisky taky, takže je to něco, co není úplně cyklické, i když vidíme, že třeba v roce 2020 se očekává, že ty zisky mají být 4,5 miliardy, ale pak to asi naběhne zpátky. Tak ocenění není úplně marné, píčko jsme někde na 11, na 11 v případě těch čísel za rok 2019, tady to bude trochu horší, ale za předpokladu, že to naběhne během toho roku 2021 nebo 2022,
dva třeba zpátky na ty původní úrovně, tak asi dobrý, ale jak říkám, spousta firem je momentálně dobře oceněna. Takže proč zrovna Anheuser preferovat třeba před jinými společnosti, které mají podobné třeba valuace, ale nemají tak velký dluh. Takže nevidím tam nějaký úplně zásadní problém, prostě tak na první pohled, ale jak říkám, úplně jsem se tou firmou nikdy moc nezabýval do hloubky. Tak, S&P se odrazí od 50% retracementu. OK, Robine. Uvidíme, podíváme se potom třeba někdy. Zdraví, můžete kouknout na Němce a BAS, něco k tomu říct. BAS. Tak to je jediná evropská firma, kterou mám ve svém portfoliu. A je to jedna z těch, podle mého názoru, dobrých, stabilních firm. Klasika, zase ten dluh jakoby mohl být nižší. A já jsem je kupoval 2018. To bylo, myslím, nebo... už si to nějak pamatuju. Já jsem je kupoval za $17. Aha, tak to bylo 2019. Já jsem je kupoval se záměrem, že jednak ta firma byla levná docela a hlavně záměr byl prostě v momentě, kdy začne znovu jdu z Čína, což už se začalo dít, ta společnost by z toho měla začít profitovat, bohužel prostě přišla korona a všechno to zbortilo, takže to asi jako se týká všech akcí. Ale za mě to je jako dobrá společnost, hlavně je dobře jako segmentově rozložená, protože oni mají, když se podíváme, 1, 2, 3, 4, 5 segmentů, no 6, 7, ale v podstatě, když se podíváte, tak největší segment má nějakých 25% z celkových tržeb, takže oni jsou dobře rozkročení a v podstatě je to takové proxy pro ten další vývoj světové ekonomiky. Jo. A navíc oni docela těží z levnějšího eura, takže samozřejmě prostě v momentě, kdy se ta ekonomika začne stabilizovat, především taky začne Čína nějakým způsobem růst, tak je to něco, co vám jako určitě může hezky růst a z nějakých, řekněme, relativně dobrých úrovní, co se týče té valuace, když se mrkneme na, samozřejmě ta čísla zase vypadají mnohem hůř za ten rok 2020, to máme. Normálně byli na 4-5 miliardách a v těch minulých letech teď se očekávají 2,7, ale oni v podstatě pořád vydělávají přes ten totální kolaps, který si momentálně prochází světová ekonomika, takže v tomto ohledu taky generují pěkné cashflow, ale tady to prostě bude chtít čas, jo, jako stejně tak jako u těch dalších průmyslových společností, tady to ze dne na den jako asi úplně nějak extra růst nezačne, ale jinak dlouhodobě si myslím, že jako proč ne. Ale já jsem třeba nepřikupoval, jo, během této krize. Já jsem pořád cost basis za nějakých 17. Tohle je teda depositary receive, který se obchoduje na americké burze, na evropské je ta cena jiná. Ale prostě já jsem během těch výplachů se zaměřoval na jiné společnosti, které byly mnohem levnější. Nebo než kde byly samozřejmě předtím, než ten výplach nastal. Tak, co tam máme dál? Dobrý den, jaké máte alternativy, když ne Airbus a Boeing? No tak pokud jde o ten airspace, tak já osobně jednak mám něco aerolinek, ale to je hodně high risk, high reward. No a potom jsem kupoval zrovna nedávno, to bylo začátkem dubna, jestli znáte Raytheon Technologies, ticker je RTX, což je zajímavá firma, protože oni si, to bylo myslím, že, co to bylo? 3. dubna, jestli se nepletu, ano, tady, 3. dubna oni si prošli, to je bývalá United Technologies společnost, která se 3. dubna spojila s Raytheonem, s tím, že zároveň United Technologies ještě předtím, než se spojila s Raytheonem, tak udělali spin-off Otisu a Carrieru. Takže dva docela dobré segmenty, které byly na výrobu výtahů a výrobu klimatizací a ledniček, tak z toho vznikly dvě firmy, Otis a Carrier, a United Technologies, ten jejich aerospace business, se spojil s Raytheonem. United Technologies je firma, která, nebo ty segmenty, které tam zůstaly, tak je společností, která v podstatě
je hodně závislá na ten komerční airspace. Oni vyrábějí motory pro letadla, pro Airbusy a Boeingy a vyrábějí ještě všechno, co je spojené s tím vnitřkem letadla, ať jsou to sedačky, navigace, celá ta elektronika a tak dále. Takže oni jsou hodně závislí na tom komerčním airspace. A potom Raytheon, to je čistě defense play. Oni vyrábějí všechny ty vlastně javeliny a radary a různé prostě jako vojenské věci. No a má tohle firma, která je vlastně půl na půl komerční airspace a druhá půlka je defense. Takže mi to přijde jako docela zajímavá alternativa. Já jsem to kupoval už toho 4. dubna. Myslím, že ten je na těch 51 zhruba. Dobré, dnes na té firmě líbí to, že oni v podstatě i teď, když ta firma hodně zklesla samozřejmě díky tomu, jak skolaboval ten airspace, nebo ten komerční airline prostě a tak dále segment, tak oni pořád mají docela do zakázek v defense sektoru. Oni mají spoustu zakázek, které mají pro americkou vládu, takže oni v podstatě budou v pohodě dál vyrábět a minimálně pro tu vládu a pak jako samozřejmě se očekává, že se zpamatuje ty aerolinky a ten business celý kolem letadel a potom začnou zase měli by začít teoreticky zase vyrábět relativně normálně i pro ně, takže přijde mi to jako dobrá alternativa toho čistě Boeing, Airbus, což jsou prostě velké firmy, které se mě úplně, Airbus vůbec, prostě teď mě nezajímá moc a Boeing, o tom jsme se bavili v minulosti několikrát, prostě já nejsem úplně fan toho managementu, takže jsem se tomu radši vyhnul, takže tohle je moje alternativa, jo, aerolinky a tady tohle. Tak, ale to nechci. Dobrý den, co říkáte na 25 miliardový injekci do 4 největších leteckých společností v USA? Nevíte bližší info, v jaké formě, jestli levné půjčky nebo jak? Jo, tak ono, Jaroslave, těch 25 miliard je ve formě grantů. A ty granty v podstatě spočívají v tom, že americká vláda bude platit 70%, oni to původně to bylo 100%, ale teď to změnili, je to trošku přísnější. Mám pocit, že nově to je 70% platu pro všechny zaměstnance a to až do konce, mám pocit, září. Takže aerolinky nebudou muset propouštět a těch zbylých 30% by si měli aerolinky vzít jakožto nízkou určenou půjčku od americké vlády. S tím, že jsou tam nějaké podmínky ještě týkající se toho, jak ty aerolinky mají létat, prostě mají zachovat nějaké spoje díky tomu, že ty půjčky dostanou, ale těch spojů není moc, to je třeba 1/5 těch normálních letů, což oni by asi zachovali i tak. Takže oni v podstatě do září díky ty granty, to jsou peníze, které už nebude americká vláda požadovat, mimo ty půjčky. Jo. Tu půjčku těch 30%, ano, to je půjčka, ale těch 75% těch mzdových nákladů, tak to prostě hradí americká vláda. Takže díky tomu ty aerolinky dostávají nějakou injekci až do toho zhruba září 2020. No a potom se uvidí. Jo. Potom je tam další možnost už toho bailoutu, který by mohl být podmíněný jednak nějakými novými půjčkami, anebo také nějakou účastí vládní, tím, že by vláda v podstatě přímo dala injekci kapitálu do společnosti a měla tam nějakou vlastní majetkovou účast v těch aerolinkách. Ale o tom se bude rozhodovat až v těch nadcházejících měsících podle toho, jak se ten sektor schopí nebo nevschopí. Takže zatím díky těm 25 miliardám jsou schopni nepropouštět a nějakým způsobem fungovat, i když původně měla vláda hradit 100% těch mzdových nákladů a teď se to trošku zpřísnilo. Dopad na akcie, zatím se ty aerolinky relativně drží, ale tam je všechno prostě závislé od toho, jak ekonomika se bude otevírat, když začnou vzal létat a hlavně jaký budou mít procentní využití těch letadel. Můj názor na 3M a Alibabu. 3M už jsem tady řešil pár dnů zpátky, není to úplně můj šálek čaje, ne že by ta firma byla nějak špatná, ale mi se nelíbí tento její produktové portfolio a je tam toho strašně moc a produkty, které prostě úplně že jo, lepící pásky a nějaké smetáky a tak dále, prostě to úplně si nekupujete, protože to je 3M, ale protože to je prostě levné a tady konkurence hrozí podle mě z jiných trhů, hlavně z Číny. No a Alibaba to je podle mě dobrá společnost, mám, je to jedna z tří čínských, které vlastním, s tím, že
prostě v online prodeji v Číně asi do budoucna dává smysl a asi to asi poroste i nadále, hlavně díky tomu, že v Číně pořád ještě zdaleka není tolik lidí na internetu jako třeba v západních zemích. Ale je tam prostě riziko toho, že je to čínská firma, takže kdyby to byla americká společnost, tak ta moje pozice je určitě mnohem větší, ale to, že je to čínská firma, mě trošičku jako brzdí nějak se tam moc roztahovat na tom trhu. Moje doporučení, pokud je člověk v situaci, že má navíc pár tisíc dolarů a chtěl by využít této situace ohledně COVID s tím, že by výběr byl, dejme tomu, do měsíce dvou, na který sektor případně konkrétně akcie se zaměřit, případně zda je tato strategie hloupost a doporučil byste něco konzervativnějšího na delší dobu. Takhle, Lukáši, nebo Luke, já vám nebudu do toho mluvit, za mě osobně prostě pozice na měsíc nedává moc smysl, já takhle neuvažuju a neobchoduju, prostě za měsíc se může stát cokoliv a u toho dlouhodobého horizontu já mám nějaký edge. Já prostě už jenom v tom, že přece jenom firmy vydělávají, pokud jsou dobré, nebo obecně nějaký ten upside dlouhodobý tam je. Podle mého názoru historicky akcie samozřejmě rostou. Pokud je o strategii do jednoho měsíce, prostě já vůbec nevím, kam ten trh půjde. Jo, takže tam je to čistý trading a tím já se úplně nezabývám. Takže určitě bych, no, já bych to nedělal, jo, šel bych spíš do něčeho konzervativnějšího, ale spousta lidí to dělá a spousta lidem to vydělává, takže já vám tomu ale prostě neporadím. Názor na Euronok a EuroCZK, tak Eurokačka je docela jednoduchá, v podstatě my jsme byli svědky docela velkého růstu. V momentě, kdy přijde stabilizace na tom trhu, tak kačka půjde dolů zpátky. Jo, pokud se ty trhy uklidní, ekonomika se otevře, COVID začne ustupovat, tak není moc jako důvod předpokládat, že bude euro posilovat na koruně. Samozřejmě, pokud se to nestane, tak můžeme se vracet zpátky na ty vyšší úrovně. Jo. A já nevím, co se stane. Jo. Já nevím. Teď začínám si tak trošku jako spíše, když byste mě nutili, prostě tak začínám spíše zastávat názor, že ta stabilizace je pravděpodobnější, že je to otevírání ekonomiky bude realizovatelné, že ta druhá vlna případná toho koronaviru třeba nebude už tak vážná a že to nějak zase ty vlády nevrátí zpátky, ale to je jenom můj tip a já jako nemám nějakou. Jo, nikdo neví, co bude, ani virologové neví, jak moc to bude jako fungovat a nebude, takže to je jako můj tip nemá žádnou váhu, jako, jo. Ale je to něco, k čemu já se přikláním, ale v podstatě zároveň říkám, že já nevím, jako, jo. Takže tohle bude ale věc, která rozhodně bude rozhodovat o té koruně a pokud jde o, jste tam měl euro, no, pokud jde o norskou korunu, ta je trošku, řekněme, v jiné situaci, ta je ještě docela závislá na tom, co se bude dít na ropě. Vidíme, že ta ropa začala klesat a norská koruna zase trošku pod tlakem, takže tam už nám do toho vstupují dvě věci, jednak ropa, jednak samozřejmě ten koronavirus a tak dále. Tohle se odhaduje hůř. Těžko říct, jestli přijde ještě nějaký další výpad na té ropě, co si myslím, že se v pohodě může stát, tak ta koruna ještě trošku oslabit může, ale dlouhodobě si myslím, že norská koruna v momentě, kdy se situace začne uklidňovat i na té ropě i tam, tak jako smysl asi nějaký short toho měnového páru dává, ale tam je to složitější. Jo. Norsko samozřejmě je velmi bohatá ekonomika, ta nemá nějaké problémy. Ti se nemusí moc obávat v budoucnosti Norové, vzhledem tomu, jak obrovské mají rezervy v tom penzijním fondu. Zdravím, Edo, když už jste včera nakousl ten velký spread mezi VTIčkem a Brentem, uvažujete o spekulaci na snižování spreadu long VTI short Brent, nebo tyto strategie nepatří mezi vaše oblíbené? Přesně tak, Georgi. Já to nedělám, já nedělám spreadové obchody a Takže můžu vám jenom říct svůj názor na to, jestli by to jako bylo zajímavé nebo ne. Ten spread je samozřejmě velký, jo, jsme na kolika dolarech teďka. No, už tady to máme. Jsme na nějakých, já nevím, to je 20 dolarů, no 8 dolarech na tom spreadu. On je velký a on se pravděpodobně dřív nebo později zmenší, ale než se zmenší, tak se může ještě zvětšit. A zvětšovat se bude zejména, pokud bude pokračovat to plnění amerických ropných zásob a to může dost jako zásadně tlačit na to VTIčko, aby šlo ještě níž. Takže to jako klidně ještě můžeme se výrazně rozšiřovat. Takže pokud to někdo tradí, tak prostě ať je na tohleto připravený. Jinak
z nějakého dlouhodobého hlediska to asi smysl dává, ale smysl dává spousta strategií a spousta obchodů z dlouhodobého hlediska. Takže jako není to něco, co já bych úplně, kde bych jako uvazoval svůj kapitál, když prostě můžu, ty příležitosti jsou na tom trhu všude jinde taky. Jo. Není to můj šálek čaj, ale znám lidi, co tyhle ty spreadové obchody v podstatě dělají pouze spreadové obchody. Jinak ještě k té ropě jedna věc jsem chtěl. Včera dělal kolega Jirka Tyleček webinář právě na ropu, on dělá každý týden téměř, takže doporučuji, mrkněte se. Je to na YouTube už u nás, je to na našich stránkách. Jirka to docela vidí, takže určitě zajímavá věc. Tak děkuji za ranní prodloužené komentáře, formát vyhovuje, to mám radost. Všimli jste si rozdílu mezi cenou ropy VTI, May, June, July? Jo, dnes je to 19, 26, 30 dolarů. Marně vzpomínám, kdyby byl rozdíl cen kontraktů a následující měsíc tak velký, značí to velký optimismus nebo spíš vysokou cenu skladování. Pro zajímavost, asi 10 dnů zpátky se ruská ropa typu Ural prodávala se zápornou cenou po započtení nákladů na těžbu a dopravu. To je příspěvek k tomu, zda může být cena komodity negativní. Super, děkuji Miroslave za dobrý dotaz a poznámku. Opravdu ty ceny byly negativní, mám pocit, už i reálně ta čistá cena někde v Americe na některých těch hubech, nebo to byla nějaká ta kanadská možná ropa, takže ty ceny se hodně liší právě podle těch cen skladování, prostě kde jsou plné sklady a není nějaké jiné potrubí, tak prostě ty ceny brutálně klesají. No a co se týče toho spreadu mezi těmi kontakty, tak o tom už jsem v podstatě mluvil, přitom když jsem upozorňoval na to VTIčko. Prostě trh čeká, že do budoucna ta cena ropy poroste, proto je ta cena u těch dalších kontraktů tam, kde je. Uvidíme, jestli má trh pravdu nebo ne, jestli budeme za ty 3 měsíce třeba na těch 30 dolarech. Můžeme a nemusíme, všechno závisí od toho, jak se bude vyvíjet ta světová poptávka, ale ten obrovský spread, který tam panuje momentálně mezi těmi kontrakty, je především dobrým zdrojem zisku pro obchodníky, kteří právě si můžou pronajmout ty obří tankery a tu ropu na nich skladovat. Jo, tohle je velmi zajímavá příležitost pro ně a oni to dělají. My toho můžeme využít jenom tak, že prostě půjdeme long a budeme doufat, že ta ropa opravdu těch pár měsíců se na ty vyšší úrovně vrátí. Bohužel tankery si asi nikdo z nás úplně pronajmout nemůže. Takže tolik asi dotazům, za mě to je vše, už se jenom podíváme na co nám dnes dělají futures. Mám pocit, že klesají, ano, přesně tak, ale není to žádná tragédie zatím, jsme nějaké 0,3 v minusu v případě těch amerických futures. Evropa, tam ty státy jsou ještě o něco menší, takže vypadá to, že dnes začneme tam někde při plus minus, kde jsme včera skončili, no a uvidíme, co nám dnes řekne Trump o tom otevírání ekonomiky, uvidíme, jaké bude dnešní makro. Je tam vůbec nějaké makro dnes? Zajímavé, CPI z Německa, budíš, ADP z Kanady, statistiky z amerického trhu bydlením, filozofický Fed index, claimsy tam máme dneska, 13 260 000 se očekává. Takže to by nás poslalo už na nějakých 30 milionů. Fakt se čeká 13 milionů. Wow. Takže to by nás dostalo už na nějakých 30 milionů za ty poslední 4 týdny v případě claimsů. Takže tohle samozřejmě může být docela zajímavé. Plus, ještě jsem něco chtěl se možná podívat a jsem na to zapomněl. Nevím. Jo, ano. Samozřejmě výsledková sezóna, koho tam máme dneska. Myslím, že by tam měl být BlackRock. Ano, BlackRock tam máme. Abbott bude. Bank of New York, Mellon, Morgan Stanley. A to je všechno asi z těch zajímavějších. Pořád finance. A ty další firmy, které mě zajímají mnohem víc, budou ještě v nadcházejících dnech. Takže musíme si protrpět ty americké banky, které samozřejmě budou reportovat špatné výsledky. A BlackRock bude určitě zajímavý, to je jedna z mých pozic, takže na to se určitě večer podívám, kdy to mají. No, před trhem dokonce, super.
Tak jo, toť vše, dámy a pánové, ode mě. Já vám děkuji za pozornost. Pište vaše dotazy pod dnešní ranní komentář a já se na ně znova zítra podívám. Takže děkuji a mějte se hezky. Naslyšenou.